sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Kreativci, já jsem Eli a díky za zhlédnutí svého nového videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dávat lajky, komentovat, sdílet, dejte mi odběr. Jinak předtím, než tohle video ukončím, bych vám chtěla dát ještě pár tipů rád, jak nejlépe malovat s barvama. Já používám vodové barvy nebo akvarelové barvy PBO, je to 24 kusů. Odkaz, kde koupit tyhle barvy, budete mít v popisku. Dala vám takový malý 200 gramažový bloček. Přímo akvarelový papír uvnitř. Dále používám ještě 300 gramový papír, který je přímo na akvarel. Je čistě z bavlny. A opravdu se na něm hodně dobře kreslí. Barva se tam nerozpíjí jako na nekvalitních papírech.
Tak další věc, kterou vám chtěla říct, je nikdy negumovat. Vždycky si to udělejte na nějaký vedlejší papír, ten náčrt, když si nejste jistí, a přeneste to tam. Protože když gumujete, tak vám papír dělá strašné žmolky a rozpí se vám a nedělá to moc hezký efekt. Jinak já používám takový potrbráš. Je to vlastně, má tam kapsičku na vodu. A je lepší v tom asi, že nemusíte pořád namáčet štětec a pořád barvíte vlastně stejně tou barvou. Že nemusíte, že tam nemáte kaniky, než dokážete vyžmáchat ten štětec, tak jenom vždycky se otřete tenhle a rovno malujete dál. Jinak doporučuji mít k akvarelovým barvám i akvarelové pastelky. Já mám od značky Mondo's Kohinoor 72 kusů, ale jestli začínáte nebo moc tou technikou nemalo, tak nám stačí malá sada 12 kusová. Jinak nezapomeňte si papír přilepit papírovou paskou k něčemu, u nějakému tvrdému podkladu, jinak se vám papír hodně zvlní a už to nenarovnáte. Nespěchejte při akvarelu, to je další rada. Vždycky pokud nemáte čas nebo se vám nechce čekat, tak si to aspoň vysušte fenem. Protože když budete malovat do mokrého pořád, tak ty barvy se vám tak slijou dohromady a budou strašně škaredé. To by bylo zatím vše z mých rad, doufám, že vám to aspoň nějak pomůže. Ahoj!